Finále druhého turnaje základní části Asus NSL mapa číslo 2 Xel Naga Caverns a souboj Kusai versus Predy. V pravém horním rohu je to červený Protoss Erinnes Kusai a v levém spodním rohu je to poté modrý Terran Esuba Predy. Ten dokázal na první mapě Shakura s Platou poctivou hrou zlikvidovat Kusaje, podařilo se mu tam dropovat svého soupeře a nedat mu víceméně šanci. Kusaj to zkusil přes celkem riskantní expanzi, ta mu sice chvíli těžila, ale nakonec se to zdálo jako chybný tah. No a uvidíme, na co vsadí teď. Xel Naga je menší mapa než Shakura, takže možná se dočkáme něčeho agresivnějšího. Co myslíš, Devile? Já si myslím, že Kusaj by mohl zkusit nějaký ten 4-gate, nebo aspoň agresivně 3-gate. Ono, že Predy teďka nemůže jet tu strašně rychlou expu, protože tady se to hrozně blbě kryje, je tu spousta prostoru, takže toho by mohl Kusaj využít a Predy to určitě ví. Ta rychlá expanze se asi Predy mu hodně vyplatila, protože Kusaj tam přeci jenom dělal později. A i když se tam snažil trošku zatlačit, tak tam měl Predy bunkry a vyplatilo se Predymu počkat si, vlastně se pojistil, že ho soupeř na začátku nezlikviduje a pak právě díky silnému makru prostě nedal Kusajovi šanci, takže myslím si, jestli Kusaj bude chtít uspět, tak určitě by to chtělo Predyho chytnout někdy ze začátku. Určitě jo, tam je ta šance, kdy může Predyho možná nějak překvapit. Nevím, jestli Kusaj je takový Protoss, který může i v takto vypjatém finále zkusit třeba proxy gatey. To asi může jenom Headhunter. No ono kolikrát, ale to tomu Terranovi dokáže zlomit vás. Já s tím mám moc dobré zkušenosti, ale samozřejmě to je trošku jiná úroveň. Teď ale oba dva hráči si tak kočkují se svými dělníky. Predy udělal svoje Berexy nad command centrem. Nechce nic volovat, není to ani potřeba proti Protossům, pokud právě nejdou náhodou nějaké proxy gatey. Cybernetic Core na cestě, no a jsem zvědav, jestli se objeví někde nějaký pylon, anebo jestli půjde Kusaj pouze na scout, ale vypadá to, že vidíme Predyho, že už netěží gas, což by mohlo znamenat, že se pustí asi do, zase do té rychlejší expanze. Vytvořil si Techlab, který proti Protossům je určitě důležitý, protože buď tam bývá na cestě Conclusive Shells, anebo rovnou ze začátku hned Marauder, který umí hodně zazlobit a hlavně ty gateway jednotky díky Conclusive Shells může úplně defnout. No, Kusaj už si tady přichystal takový napůl cesty pylon, bych to nazval. Dělal to i v minulé hře, líbí se mi to od něho, uvidíme, jestli ho nějak využije. Protože vlastně předtím ty pylony vůbec nevyužil. Přesně tak. Ale od Predyho opravdu vidíme Marauders Expand build, už je tam druhý na cestě. Opět tradiční kompozice protoských jednotek na začátku, Zealot a Stalker. A Stargate! Máme tu proxy Stargate, to by mohlo možná vyjít. Taková Void Ray, ta by uměla udělat paseku. Zvláště když se Predy rozhodl vsadit na Marauders. Přesně tak, nemá reaktor u Baraxu, to znamená, ti mariňáci jich tam nebude mnoho a uvidíme, jak se s tím poradí. Rozžavená Void Ray, to je určitě postrach teranské armády. Hlavně to je i chyba těch nižších lig, že si právě volují tu rampu, což pak umožní té Void Ray se rozžavit. Každopádně, jak vidíme, Predy samozřejmě tuto chybu nedělal, ale neví. Neví stále, že se mu tady nedaleko báze dokončuje Stargate a tam okamžitě asi začne Kusaj vyrábět Void Ray. Ten Fénix, nevím, jestli by byl dobrá volba. Já myslím, že Void Ray je určitě lepší volba než Fénix. Čeká na plyn a je tam ten slibovaný Void Ray. Uvidíme, jestli bude chronoboost. Predy scoutuje a viděl další gateu. Možná něco čuje. Predy skenoval Kusaje, vlastně jeho main, a viděl tam jeden gate, druhý na cestě a říká si, tady asi je něco špatně. A je vidět, že to SCV okamžitě opisuje kruh na pravé straně, ale pro Predyho taky už nemusí být čas na reakci. Každopádně teď tam z toho reaktoru a Berex plynou ty mariňáci, kteří budou hodně důležití. A Predy to jede bezpečně, má tam bunkr. Já myslím si, že ho ty Void Ray nepřekvapí.
Tam jde o to, jestli tam Kusaj doplní i ty gateway jednotky. Je vidět, že čeká na druhý Void Ray. A kdyby zaútočil ze dvou stran, ze spodu třeba rožavit na supply depoty a pak jít na těžbu a ze předu se snažit prorazit třeba přes sentry a několik zelotů stalkerů, tak myslím si, že by Predy mu hodně udělal čáru přes rozpočet. Každopádně těch stalkerů tam není tolik, ale teď už vypadá, že Kusaj vyloží karty na stůl. Void Ray se nám objevila v vizi Predyho a ten teď bude muset se snažit ubránit tento velice agresivní útok v podání Kusaje, který se na mapě Xel'Naga Caverns ve finále druhého turnaje základní části Asus NSL bude snažit vyrovnat. Žhaví svoje Void Raye, nesmí ovšem ale teď udělat chybu, protože pokud by o ty Void Raye přišel, tak by se dalo říct, že opravdu bude hodně pozadu. Je tak a... Tam bude klíčový, kdy se dokončí ten Steampack. Stále ještě Steampack není, což Kusavi hraje do karet, nevím, jestli je si toho vědom. Každopádně on s těmi Voidy může udělat velkou damage, počkat si na to, až mu znovu narostou štíty a otravovat takto svého soupeře. Ti stalkři mi tady přijdou trošku nevyužití, když samozřejmě Predize má spoustu SCVček, které jsou připraveni na opravování. Díky tomu ale ztrácí mining time, takže teď to bude opravdu hodně zajímavé. Ti stalkři asi nemají tak velký dostřel, jak jsem si myslel, protože i když jsou tam ty Voidre, tak ty marňáci zatím jsou celkem bez problémů. Je to tak. Nemají tak velký dostřel, nedostřelí na ně a Predy mu tady to vyhovuje. On si počká, on si udělá nějaké ty vikingy a bude celkem v pohodě. Ale Kusaj mezi tím rozjel svoji přirozenou expanzi, takže si myslím, že může být celkem spokojen, ale teď bohužel ztratil ten jeden Void Ray a nevypadá to pro něj zas až tak dobře, jak to vypadat mohlo. Každopádně další Void Ray se tam vyrobil. Pojďme se podívat na income. Twilight Council opět a Robotics Facility v podání protoského hráče. Teď už zde vidíme výměnu Factory za Starport, což se dalo samozřejmě čekat, ale nejsou to vikingové, nýbrž medivaky, takže je vidět, že Predy si věří, že to ubrání s těmi mariňáky se Steamem. Přesně tak a možná se bude chystat na nějaký push, protože ví, že ty Void Raye se hodně oslabily od ty gateway jednotky. A teď tam ze spodu ty Void Raye nepříjemně se rožavily, ale uvidíme, zdali dokáží ještě se stáhnout, jedna má plné štíty, druhá ne. Ten jejich dostřel je celkem velký a pokud Kusaj se nějak neuklikne, nebo tak to je neuvěřitelné. 4 hitpointy, chtěl jsem říct, že přesně, nesmí o ty Voidy přijít a být příliš nenasytný a může tam takhle trestat ty mariňáky. To bude velmi těsné. Ježiši, tak to je neuvěřitelný, teď jak tam mikruje ty svoje Voidy. Každopádně drží Predyho v bázi, Predy nemá expanzi a postupem času by určitě Kusaj mohl mít na Xel'Naze velkou šanci vyrovnat na 1-1. Uvidíme samozřejmě, Predy je natolik zkušený, že vytvořil... A tady možná Kusaj to trošku podcenil a už tam jsou i vikingové, to je konec. To je konec pro jeho Void Raye. Každopádně si myslím, že ale... Končí další, že udělali práci, kterou mohli. Sice Predy ho úplně nějak nezničili nebo ho nějak vysloveně neprorazili, ale udrželi ho na té jedné bázi, no ale teď samozřejmě je otázkou, čím se bude Kusaj bránit. A teď ten Predy má ten push té biotiky strašně silný a myslím si, že Kusaj nebude mít co. On nemá, má jednu sentry, takže ty force fieldy taky nebude moc. Ale pozor, ty Dark Templáři tady možná trošku zatopí, vůbec jsem si nevšiml, že už tam je Dark Shrine. Uvidíme. Ty tři Dark Templáři si to namíří, nebo tak nakonec jeden. Predy teď určitě si toho všimne, že mu tam někdo likviduje vzadu mariňáky. Ale teď Kusajovi nezbyde nic jiného, než obětovat tu svoji přirozenou expanzi. Ale ty Dark Templáři byli zlikvidováni, protože zde má Predy Mistletaret. Výborně to odhadl, ale každopádně na té přirozené expanzi tam teď ten Dark Templář může likvidovat ty SCVčka. Teď je důležité, aby si toho všiml Kusaj, pozor na to, chyba. Chyba, Kusaj, koukej na to svého. No, bohužel, teď asi Kusaj se více soustředil na to, aby ubránil tu svoji přirozenou expanzi, ale nakonec dává good game. Takže i když Kusaj zkusil zajímavou taktiku, bavili jsme se celkem, tak Predy ukázal svoji sílu a vede 2-0.